Zdar děcka, dobré ráno a jaké krásné ráno tady u jezera Schwarzsee. Já jsem kousek od Štýrského Hradce, právě jsem si dal na ranní plavání a musím vám říct, že takhle čistou vodu jsem fakt dlouho neviděl. Asi vám nemusím popisovat, jakou vodu máme letos na Pringlu, takže tohle je opravdový balzám na tělo. Jezero je vlastně štěrkovna, která byla vykopána při stavbě nedaleké dálnice. A zdá se, že tady už na začátku byl určitý koncept, protože celá oblast tady slouží jako rekreační zóna pro nedaleké hlavní město Štýrska. Je tady kemp, jsou tady sportovní haly, hotely a taky věc, která mě zajímá úplně nejvíc. Pojďme se podívat. A ta věc není tobogán, ale je to samozřejmě tento vlek na vodní lyžování a wakeboarding. Ještě je brzo, takže mají zavřeno, ale musím říct, že to tady mají moc hezký. Trochu mě teda tankuje ten hluk dálnice, kterýmu se tady nedá nikde uniknout. Vlastně tady mají vleky dva. Jeden velký oběžníkový a jeden malý dvousloupový. Oba dva jsou od firmy Rixen a velký oběžníkový vlek značky Rixen je celkem klasická záležitost. Ale malý Rixen, to se jen tak nevidí. Možná si pamatujete, viděli jsme ho na Filipínách. Ve Štýrsku je wakeboarding populární. 20 minut po dálnici a je tady další wakepark. Jmenuje se Plankzee. Tento vlek je pro změnu od německé firmy Sesitec a jeho výhodou je samozřejmě to, že má 6 sloupů. To znamená, že to trhnutí v těch zatáčkách není tak výrazné jako třeba na vlecích, které mají 4 nebo 5 sloupů. Některými věcmi se můžeme v říši inspirovat. Třeba tím, jak se pěkně starají o trávníky. Ale některé věci, které jsme z říše převzali, se mně fakt nelíbí. Třeba to, jak se tady tím způsobem vlastně obchází zákon, že nemůžete postavit chatu, tak si tam dáte obytný přívěs a pak to oplácáte všemožně dřevem a střížkama a máte takový architektonický kreace. Jo. Chápu, že prostě, když vám nepovolí chatu, tak to uděláte takto, ale myslím si, že by bylo mnohem lepší vůbec pro svět, kdyby ty chaty hold povolili a byly by tady aspoň hezký chaty a ne prostě přívěsy s takovou lidovou tvořivostí. Samozřejmě u nás máme to stejný třeba na Mušově, že jo? Projíždím přes hlavní město Slovinska a je opravdu horko. Naštěstí má Ljubljana několik řek. Tahle se jmenuje Ljubljanica a podívejte se, jak je čistá. Takže jestli mě omluvíte, musím do ní skočit. Děcka, plavání naprosto skvělý a jo, budu se opakovat, kéž bychom toto mohli mít v Brně. A mohli bychom toto mít v Brně, protože Ljubljanica samozřejmě sama o sobě není takto hluboká, ale ve městě jsou na řece stavidla a díky tomu tady mohou takto plout třeba vyhlídkové lodě, anebo kajakáři.
můžete se projet na pedalboardu, no prostě si tu řeku můžete ve městě užít. A kdybychom něco podobného udělali v Brně, to znamená, kdybychom například postavili jez někde na úrovni Komárova, tak byste mohli třeba od Pisárek přes centrum až do Komárova takto jezdit na lodičkách. Nebylo by to skvělý? And right here on the riverbank I met Renzo and Rin. Hello, nice to meet you. Hi. Where are you guys from? Netherlands. Nederland. Dankuwel. Yeah. And which city? Amsterdam. You are from Amsterdam, so you are used to the canals like this. Yeah, yeah. We have a boat too, but not like this. We just go in a motorboat on the canals as well. Okay. But it looks a little bit like here. Dankuwel, dankuwel. Tak, děcka, ujel jsem 600 kilometrů, ale jsou furt doma. Jsme v Chorvatsku a dívejte se na tuto krásnou vodní plochu. Jmenuje se Přehrada Bajer a koupe se tady jenom pár lidí. Kdybychom takovou vodu měli u nás, tak by tady bylo jedno rekreační středisko vedle druhého. Ale tady tomu tak není. Ptáte se proč? No protože jsme jenom 20 km od moře, takže samozřejmě všichni se jedou rekreovat k moři. Ale myslím si, že je to škoda nevyzkoušet tuto vodu, takže já jdu plavat. Jaký suprový plavání tady na přehradě Bajer, ale nepřijel jsem do Chorvatska, abych plaval ve sladké vodě, že jo? Takže jedeme k moři. Nevím jak vy, ale já pocházím z vnitrozemské země a když cestuju a mám ten první výhled na to moře, tak jsem vždycky šťastný jak malý kluk. Takže pokud dovolíte, já bych teď poděkoval Bohu za to, že můžu takto cestovat a to moře znovu a znovu vidět. Protože třeba pro moje rodiče tohle vůbec nebylo tak jednoduchý. Museli jste splnit mnoho formalit, a pak jste se mohli akorát modlit a doufat, že vám vaši cestu k moři povolí. Já se dneska můžu pomodlit za to, že vlastně nic takového dělat nemusím. Můžu sednout do auta a odjet moři, kdy chci. Takže díky Bože. Takže dneska jsem plaval v jezeře, v řece, v přehradě, ale teď jsem dorazil k moři a musím vám říct, je to super. Takže zatím, čau, going out.